Tak jdem na to. No jo, jdem. Ale kam? Jediná cesta. Viktore. Pálíme. Jo, škoda, ty draku. A budeš čekat jak lázer pak dlouho. Já už si nevím. Hustě. Dostal. Střelujte. Pěkně na bombičky. Ale teďka potřebuji palbu, já tam klidně doběhnu. Běžím, no. Pál? Dostal. Dostal jsi? V tuhle chvíli byl obsazený bunkr. Kluci utočili z druhé strany a upoutávali pozornost, čehož já měl využít a nepozorovaně se dostat k ním. To je fakt silent borec, ty vole. Začalo nové kolo a já jsem se rozhodnul co nejrychleji rešnout vyvýšené místo, tam se usídlit a odstřelovat. Dostal.
Nevím, možná jo. Jo, ten je tuhej. Pacha? Ty vole, mám. Odkač, jo. Já tam. Sorry! Nastal vstě. Co? Jednoho. Já ho jdu oběhnout. Já vím. Mám. Zbraň? Zbraň? Takže jak jsem slíbil, dáme na konci videa soutěž, a to o Heikela od Woodlandu. Já osobně jsem ho měl na sobě jednou a zrovna to není můj šálek kávy, takže tímto způsobem bych chtěl ho poslat někam dál, kdo ho lépe využije. A jediné, co budete muset udělat, je kliknout tady pod videem na odkaz na facebookové stránky našeho týmu Fearing Squad. Tam budu sdílet toto video, na který koukáte. Bude se jmenovat Bitva o bunkr. A dáte na stránkách like, neboli sledování, a like pod toto video, konkrétní, na který koukáte. Bitva o bunkr. A já už si z těch lajků vytáhnu jména a dám je do slosování. Výherce zveřejním přesně za měsíc, to bude duben 30. Udělám video na YouTube a řeknu jméno výherce. Ale pozor, pokud tento výherce do 3 dnů nezareaguje, tak řeknu další jméno náhradní, který vyhraje tu cenu. Tak jo, tímto je asi konečná a já se loučím a naschle u dalšího videa. Čest.